Máš telefon? Takže dneska půjdeme ramena. Mám novýho sparinga s sebou na zkoušku. Ne. Začneme deldekem od zadních ramen, aby nezačneme předníma, protože by se nám prožávaly ramena. Začneme od zadku. A jakož si myslím, že spousta kulturistů jakoby ty zadní delty odbývá, protože samozřejmě, když začínáme čelníma deltama, tak ty tlaky a podobně, to člověk neodbije, že jo, ale ty zadní ramena, když člověk dává nakonec, tak tomu nedá tolik, když je na začátku, takže u většiny kulturistů to bývá právě slabina, ne čelní delt, ale zadní delt, tak proto začínáme právě zadním deltem. Jinak nedržím to ani tady, držím to spíš výš, abych měl tu ruku výš, protože si myslím, že když to držíme klasicky, jakoby nemáme tu ruku výš, když tu ruku dáme výš, tak jakmile selhává zadní delt, tak to jde pak spíš do bočního. Když tu ruku máme jak kdyby podrobně, tak spíš to jde do mezi lopatkových svalů, takže aspoň se přednujeme pak boční delt. Tak jdeme klasicky pyramidou, těžké váhy, opakování držíme 10 až 15 a pak dáme jednu sérii negativních pro 8 opakování, to znamená, že sparring dopomůže pozitivní fáze, budeme dlouho držet negativní fázi. Snažíme se držet kontrakci na nože. Série nepočítá, pojedeme prostě dokud můžeme. Až pak tu negativní jednu. Hezky, pojď. Pojď, jedeme. Těžké, pojď. Poslední. Si to stojí další. Jo. Hoď, 2, 3. Pojď ještě, 6, pojď.
Takhle, hop. 5, hop. 6, ještě. 7, pojď. 8, 2, hop. 9, 8, 10. Ti pomůžu a pomohu, ale sám, že tam jo. Přidáme negativní sérii, 8 negativních opakování s sparingem. Snažíme se co nejpomaleji pouštět dolů opakování. Pojď, pojď. Tady, pojď. Vyry, pojď. Pomalu, pomalu. Pojď, 5, pomalu. Pojď, drž to. Pojď, pomalu. Pomalu, pojď. Pojď, 8. Pomalu, pomalu. Musím jinak. Máš 61. Co? No, jestli tak 81. Jo? Vidíš to? 3, 2, 1, pojď. Pojď, pojď. Hop. 3, super, pojď. Hop, 4, pojď. Hop, drž to, drž to. To jo. 6, drž. 2, hop, 7, neodráží. Hop, 8, alž. Mám to tady pro tebe zpět, jo? Dáme 2 série jednoruč, abychom to líp procítili, když cvičíte, pokud máte možnost nějaký cvik cvičit jednoručně, jak je to lepší, protože si soustředíte na tu jednu ruku, takže pojedeme 2 série jednoruč, tak 10 až 15 opakování. Pojď. Pojď. Hezky. Pojď. Krásně. Pojď. 4. Pojď. Přesně, pojď.
Máš to, pojď. Pojď ještě. Ještě, pojď. Máš to. Pojď. Máš to. Pojď. Ale teď se mi nejde slovo mezi tábory a byl jsem na verzi, že jsem to velký a emocí já myslím, že se dávám nebojím, protože když jsem to vlastně. Ale tak je to vůbec kanáka, že já rozkladám na to vaši kanáky. A ten přeslo jakože, počkej, jako na zaražování na place. Pojď. Pojď. Ještě. Takže jako druhý cvik bereme tricep, upažování s jednoručkama, pak taky za hlavou bez opory a zase upažování s jednoručkama, opakování 12, zase 15. Jelikož bavíme upažováním před tlakama, takže to spíš cvik na boční delt, ty tlaky, takže jedeme boční delt teďka. Jsem měl předat.
před hlavu? Za hlavu. Tak, pojď. Hop. Jdeme. 2, 3, pojď. 4, jdeme. Hop. 6, 7, pojď. 2, hop. Poslední. Hop. 15, pojď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pojď, sám. Otvíráme na to. Pojď ještě, pojď. Tři, 4, hop, 5, 6, 7, 3, 8, 2, 9, poslední. Pojď, 8, 9, 10.
Up. 3, 4, up. 5, 6, 7, 3, 8, 2, 9, poslední, up. Jako třetí cvik pojedeme čelní tlaky si v multipressu s položením. Vždycky každý opakování uvolníme a položíme do zarážek. Bychom vždycky museli zmobilizovat všechny síly. Je to těžší, než bychom to do těch zarážek, protože ten sval vlastně dole úplně uvolníme. Zase musíme mobilizovat všechny síly, aby jsme zabrali. Takže pojedeme 3 série pyramidou nahoru a pak dáme tak 2 série zase negativních opakování. Čili sparring dopomůže nahoru a budeme pomalu pouštět. Těžší vázu. Pojď. Pojď. Pojď ještě. Pojď. Jenom si dolů, ne? 10? Jo, jo. Širší trošičku. Tak.
2 a pomalu hůru. To jo. Nahoru. 4. Pojď. Zaber. 5. 3. Hop, zaber. 6. Pojď. 5. Hop. 7. 1. Pojď. Hop. 8. Kolik, 20 na to? Tak, pojď. 3, 2, 1. Hop, zaber. To jo. Pomalu. Hop, zaber. 2, dál, polož. Pojď, jedem, hop. 3, drž. To jo. Pojď, zaber. 4, drž to. 7, hop. 5, drž to. 7, hop. 6, a drž. Na závěr dáme jednu sérii negativních 6 opakování s sparingem. Tak jo, 3, 2, 1. Pomalu. Pojď. Pomalu. Pomalu. Pojď ještě. A ještě 2. Pojď poslední 2. Tři, 2, 1, hop. 3, 2, 1, hop. 3, a drž. Pušuj to dolů. 4, drž to. Drž. Pojď, hop. 5, a drž. A poslední, hop. Pojď. 6, a drž. Jo? Tak mi uplážil to. A lepší. Na závěr půjdeme předpažování s kladkou, jednoruční a jednoruční tlaky na hamburové kombinace. 10 až 15 opakování.
7, 8, 9, 10. Jdu to nad matem, ne pod matem. Já to pod matem, nad matem, protože to lepší, když to procítím, stačí nože, lepší kontrakce. Je to rozhodně lepší nad matem. Kamera budu, pojď.
Take that.
každého tréninku zrazu ještě jeden cvik na břicho. Většinou buď vstávání kladky na břicho, nebo sdílenou ve visu, protože spousta kulturistů v objemu, třeba cvičí břicho, dejme tomu 2 měsíce před závody, že netrénují, parametra břiši stěna oslabená a to břicho musí pak nahánět různý, že musí zařovat 4 až 5 cyklů třeba, jo. Takže já cvičím prostě jak objem, tak je vždycky jenom jeden cvik na břicho na konci každého tréninku a stačí to, neměním to, jo. Je to snazší varianta pro mě. Dneský trénink je teda minulostí, jeli jsme ramena. Dneska jsem měl tady sparinga kolegu, si představ trošku. Tak já se jmenuji René Blavský, teď pod Petrem se připravu na podzim, na Austriaka a na nějaký český pohárovky. Teď po měsíční pauze, takový lehký po závodech, jsme rozjeli přípravu objemovou. No už přibral jsem teď za 2 týdny 6 kg, uvidíme, jak to půjde dál. No. Já dám, že nebyl na operaci, takže jakoby se nám to trošičku zbrzdilo, ale to vůbec nevadí, máme čas, to je nějakých 10 měsíců, takže máme čas nabrat nějaký svaly. Posledně vážil kolik vůbec v závodech? Posledně
85. 85, tak myslím, že by tam přes 90 bude určitě. No, by mohlo být. Ještě lepší kvalitě, když se nám to podaří. Na té pauze jsem měl nějak 96 kg, teď mám přes 101. To je jakoby, že myslím si, že to bude dobrý Austria Cup. Spousta lidí na ten Austria Cup narává, mně se ty závody jakoby líbily, no, nebylo to vůbec špatný, takže v tom Sankt Pöltnu, jak jsem byl loni, tam jakoby, je to takový velký prostorný. A co tam nebylo, takže si myslím, že to jsou dobrý závody. Co se týče mě, já se teď jakoby pomalu rozběhla příprava na amatérskou olympii ve Španělsku, která proběhne někdy v půlce června asi. Myslím, no, mám novinkou, to asi 3-4 měsíce mám sponzora Czech King, kterému moc děkuju, že mě sponzoruje s těma doplňkama. Kdyby někdo chtěl se objednat, samozřejmě může. Tam pod mým jménem je tam slovový kód, tuším Petr Šidlo, jo, má tam nějakou slevu asi 10-15% plus za objednání další 10%, což je jakoby už docela slušná sleva 25%. No, takže já se chystám na tu amatérskou olympii. Příprava zatím probíhá dobře, je to začátek, vidíme, jak to půjde, když všechno půjde, jak má, jak tam startovat budu, když ne, samozřejmě, jak se to posune. Chtěli pak ještě startovat na Evels letos, ale říkám, jak zatím nepřemýšlím, prostě teď primární cíl je ta olympie a uvidím, jak se to bude odvíjet, zatím se to odvíjí dobře, váha je nějaký asi 125 kg, takže zatím to je dobrý, uvidíme, jak to půjde. No, mám tady nějaké ještě 3 otázky, které jste mi položili, tak vám je zodpovím. První je, zajímalo mě, kolik máš roků a od kolika roků cvičíš, jaký máš cíle do budoucna. Takže je mi 23 let, v srpnu bude 24 už. Cvičím od roku 2001, což mi bylo 8 let v té době, takže nějakých 16 let pomalu. Letos to bude 16 let, co cvičím, takže to je nějaká řádka let. Někdo by řekl, jakoby, že je to blbost začít takhle v útlým věku. Že třeba nevyrostu nebo něco, což si myslím, že jako zase hloupost. Já mám nějakých 181 cm, normálně průměrnou výšku, jo, moji rodiče, moje máma má necelých 165 má asi. Můj tatík nemá ani 180, takže jakoby jsem vyrostl dobře. Jo, zase bych nechtěl, aby stejně to mě třeba 1,90 m. Takže myslím si, že když se dobře jakoby zvolí ta technika, cvičení a všeho v tom útlým věku, tak je to spíš ku prospěchu. Protože já jsem jakoby, samozřejmě nedělal jsem žádný dřepy, těžký, žádný mrtvý tahy, to by byl nesmysl, by to napor na kostrže, na páteř a nemusel být třeba vyjít třeba 160 cm, to je možný. A to jsem nedělal, já jsem cvičil takový bench press, pak jsem cvičil hodně zhiby, kliky na bradlech, když to šlo, pullover, nějaký leg press ještě, domácí posilovně. Ale naopak třeba ten pullover a ty zhiby jsou jakoby, si myslím, dobrá varianta, protože v tom útlým věku se ty kosti vyvíjejí, takže když jsem dělal pullover, tak se mi zase zvětšil hrudní koš, což bylo dobrý. Zase, když jsem dělal zhiby, roztahovaly se mi klíční kosti, chrupavky a tak dále, takže zase jako mám širší ramena, protože většina, můj tatík i můj brácha mají úzký klíční kosti. Já, když jsem dělal hodně zhiby v útlým věku, takže mám jakoby širší klíční kosti, takže si myslím, jakoby, že naopak, jakoby, když člověk začne cvičit v útlým věku, že to je jakoby ku prospěchu. Když se jako začne správně, když se to nepřehání. No, samozřejmě nějaká strava náročná tam nebyla, protože bych dal nějaký velký množství bílkovin, ještě by to nemuselo to tělo jakoby tak pozbírat, takže by to nebylo dobrý. Takže jsem víceméně ještě jedl všechno, ale učil jsem se techniku cviku, tím pádem za rok, za 2 jsem měl jakoby tu techniku naučenou, což mi pak bylo ku prospěchu do budoucna. Já jsem už se nemusel soustředit na tu techniku tak, jakoby, a mohl jsem se víc soustředit na svaly. Takže jakoby, já to shledám jako jedině plus, začít dřív. A jaký máš cíle do budoucna? Do budoucna, jaký mám cíle? Tak dejme tomu jakoby můj celoživotní, jakoby, nebo celoživotní, nechci říct ten cíl, je to, co dělám, dělat na profesionální úrovni. Takže bych jakoby chtěl být profesionálním kulturistou. Nevím kdy, nevím, jestli to bude letos, nevím, jestli to bude za 2 roky, za 3. Je mi to víceméně jedno, neřeším to, nebudu tak říkat, že to z pro profikartu, jak to říká hodně lidí, jo, boom, pak je tam 5. místo nebo něco a jakoby co pak, jo, takže to nebudu říkat. Chci být profik, jo, to je jakoby moje meta, které chci dosáhnout. Co bude pak, nevím, jo, to se všechno odvíjí od dané situace. Samozřejmě pak by mohly být nějaký profesionální závody, jo, a tak dále, ale nad tím teď nějak nepřemýšlím. Teď můj jakoby aktuální cíl
je být profesionálním kulturistou. Jak říkám, nevím, jestli je to za rok, jestli za 2, nevím. Až se to podaří, jak se to podaří. Prostě na každé závody chci přijít v lepší formě a doufám, že jednou se podaří to profesionální kalatu vyhrát. Tak to byl tak jeden dotaz, druhý dotaz. Ahoj, jak jsou podle tebe důležité délky pauzy mezi sérkama? Máš různé pauzy v závislosti na partích a v závislosti, jestli jdeš objem nebo dietu? Jestli jedu objem nebo dietu, to se u mě moc neliší. Jakoby, jestli jedu objem nebo dietu, se u mě jedině liší to, že jakoby v dietě zarazuju dvoufázové tréninky. Takže jakoby tam jinak u mě není rozdíl. Já preferuji spíše kratší pauzy, intenzivnější tréninky, takže raději víckrát týdne třeba ten hodinový trénink a ty pauzy mezi sérkami dejme tomu do minuty, jo, takže ne nad minutu. Přijde mi takový zbytečný. Když jdu třeba první těžký cvik, tak se snažím taky, jo, nějak nedlouho odpočívat, jo, beru sice každou sérii těžší váhu, ale neodpočívám moc mezi tím. Tak do té minuty, maximálně minuta a půl, jo, víc nedávám. Přijde mi to jakoby pro kulturistů víceméně zbytečné. No a jak říkám, jediný co se jakoby u mě, jestli objemnou dieta liší, že v diety zarazují dvoufázové tréninky, takže tím pádem se můžu líp rozdělit svaly a víc se na ten sval zaměřit. Tím jedu třeba jenom ráno plácnu, mám pondělí, ráno jdu biceps, takže jakoby procvičím ten biceps ze všech úhlů. Jak dlouhou hlavu, tak krátkou hlavu, brachialis, brachioradialis, krásně se na ten biceps můžu zaměřit. Když třeba spojím, mám presa biceps v jeden den, tak jakoby presa odcvičím kvalitně a na ten biceps už není tolik energie, tím pádem jakoby nedám tomu svalu tolik, jak mu nám, když ho pojedu samotný, jo? Takže jakoby v tom shledávám výhodu dvoufázových tréninků, že radši než zařadit kardio, bych už zařadil dvoufázový trénink. No a jestli je to v závislosti na partích, teda pauzy to ne, to je jako víceméně stejný, jo. Jestli jedu nohy, ruce, ramena, to je jedno, jo. Prostě já mám jakoby ty pauzy, dejme tomu do minuty. Nad minutu to nejde. Když mám sparinga, tak se snažím jakoby s tím sparingem prostě točit, jo. Odjede sparing, jedu já, odpočíváme po cviku. To je druhý dotaz. A třetí je, specializuješ trénink dle typu svalových vláken, díky kde nízký počet opakovaný, kde vysoký. Ne, to nespecializuju, jakoby nerozděluju to, jestli jedu trénink na pomalá červená vlákna nebo rychlá bílá. To je jakoby víceméně, ne že jedno, ale mám zařazený jakoby v tréninku i na bílá rychlá svalová vlákna, dejme tomu první cvik, kde jakoby se snažím jet těžší váhy s nižším počtem opakování, jo, takže jakoby zatížím ty bílá svalová vlákna, ale jakoby většinu tréninku mám spíše na pomalá červená, takže mám jakoby jedu vyšší počet opakování, intenzivnější jakoby trénink, jo, takže spíš cvičím více červená svalová vlákna než bílá. No, to je asi tak všechno. No, tak to je asi tak dnešku všechno, co bych tak řekl. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy ohledně dnešního tréninku, ohledně čehokoliv, co vás napadne, zeptejte se na co chcete, jo. Budu natáčet tak jednou za 2 až 3 týdny, jo, takže cokoliv vás napadne, jo, si zeptejte, jo, říkám, nebo kdybyste chtěli, co byste chtěli, se natočit příště, jaký sval nebo něco jiného, jo, je to na vás, jakoby řekněte si a podle toho to natočíme, no. To je dneska všechno, bych to tak nějak ukončil. Tak příště zase. Mějte se.